Tušení souvislosti. Tušení stínu. Velké otázky. Osudové události. Život po životě. Tajemná moc mysli. Nový pořad v životě každého z nás i celé společnosti. Vše v našem světě je propojeno. My jsme tím vším a to vše je námi. Naše vědomí je věčné a nekonečné. Mysl má atomovou energii. Emoce jsou generátorem našich vibrací. Víra hory přináší. A naděje je živou vodou v těžkých chvílích. Láska a světlo v nás jsou hnacím motorem našich životů. A naše neuvěřitelná kreativita je samotným božím tvořením. Tak toho všeho užívejme plnými doušky. Avšak s pokorou, moudrostí a láskou. Události v našem životě nejsou jen náhodnou spletí nenáhodných náhod. Jsou poselstvím o příčinách a následcích toho, jak myslíme, mluvíme, cítíme a konáme. A právě v tomto pořadu bychom vám chtěli pomoci odkrývat skryté zákony života režiséra našich osudů a souvislosti mezi tím vším. Zkrátka velkou hru s názvem Tušení souvislostí. Opět moc krásný večer, vážení posluchači, diváci. Jako vždy jednou za 14 dní tu máme koho jiného než Oldu Lukáše v pořadu Tušení souvislostí. Ahoj, Oldo. To jsem já. Ahoj. Ano, ten mává pro ty, kteří si pustili televizi. Samozřejmě ne všichni se dívají na televizi, ale já doporučuji, protože tam bude mnoho různých videí a mnoho různých obrázků. Budete ochuzený o to, když budete poslouchat rádio, aniž byste si pustili, pokud můžete, televizi. Takže mrkněte se na to určitě přes televizi. Oldo. Já tě taky zdravím, Pavlíku, samozřejmě vážené posluchače a moje milované posluchačky. A dneska vám prozradím, že malinko víc to bude propojen s politikou než obvykle. Ono totiž je zajímavé, že jak se ta společnost štěpí, tak paradoxně já vnímám víc a víc průniků těch duchovních věcí a toho, co se děje, tedy politiky, protože vlastně ono nic jiného nezbývá. Lidé se ptají potom, co má smysl, co se vlastně děje, proč se to děje, co žijeme a tak dál. A ono se to začíná paradoxně přibližovat. A je to dobře. No a začnu Odou na radost, nebo jak bych to nazval. To je několika postřehy z toho setkání v Příčovech, což bylo sice na první pohled ryze politické setkání, ale bylo tam hodně věcí duchovního charakteru. Takže než pustíme ty obrázky, tak já vám k tomu něco povím. Začalo to vlastně to jedinečné setkání v tom jedinečném zámeckém parku tím, že jsem měl tu čest se tam potkat s tou paní doktorkou Alicí Tomkovou, které to tam patří a která to tam celé postupně opravuje. A přátelé, to je nádherná dáma, taková... Je to, jak tam sedí vedle tebe, Oldo? Ne, já tam sedím. To není ona, dobře. To je taková duše vyzařující na dálku, úplný tsunami lásky. No to byste mi museli vidět. Usmívá se pořád nádherná bytost. Tak a teďka už k tomu samotnému. I tam už jsem cítil, že si lidé uvědomují, že něco velikého začíná. Nejen politicky, ale cítí víc a víc v zádech ty energie, které se hýbou a že je cosi na spadnutí. Jo? No a to, co si, a vy už to víte, je vlastně ten Armagedon, že jo? Ta poslední bitva a také zjevení pravdy. Je to jedno a to též. A všechno začíná velkou očistou, jakýmsi velkým tříděním lidstva, což znamená,
což znamená, že lidé budou ne někým razítkování, ale on je to vidět v jejich auře, že jo, třeba. Prostě každý, kdo bude přičten k principu dobra, tak bude povznesen ke světlu a každý, kdo bude lnout k principu zla, bude zatlačen dolů k temnotě a říkám to jenom proto, abychom opravdu vědomě v této době generovali v sobě a zesilovali ty hlavní atributy lásky, jo. Všichni víte, co to je úcta, ohleduplnost, přejícnost, dobrosrdečnost, nezištnost, soucit, zkrátka tu hřejivou lásku bez podmínek. Až dosud byl zohledňován rozdíl mezi zlem páchaným ze zlé vůle a mezi zlem páchaným z nevědomosti, nedbalosti, strachu, z obavy o ztrátu zaměstnání a tak dál. V té velké očistě, která teď začíná, však tento dvojí metr končí, mimo jiné proto, že karma, která fungovala, tak by se měla vybít a vyčistit, pokud možno od co největšího lidí, množství lidí. Takže každé zlo už bude zasahováno naplno, bez nějakých polehčovacích okolností, tak jak si zaslouží. Takže přátelé, každý, kdo se postavil vědomně na stranu zla, to je to nátlaku, donucování, vydírání, vyhrožování, nenávisti, okrádání, podvádění, korupce a já nevím, čeho ještě, podívejte se na to, co se děje dneska a máte inspiraci bohatou, tak ten pošlapal podstatu vlastního člověčenství, vtlačeného do duchovní jiskry každého z nás, to je ta já jsem boží přítomnost, o které často mluvíme, a ten popřel hlas vlastního citu a svědomí a postavil se vědomě na stranu zla a teroru. A sklidí, co za sil. No a právě to si myslím, že se návštěvníci, aspoň mnozí z nich, těch příčov už začínají jasně uvědomovat. Tak a teď si tam dáme postupně ty čtyři fotky ještě jednou, já vám k ní něco povím. Takže první nejdřív, myslíš? No tak to je jedno, tak když tam máme tuhletu, tady vidíte, že tam je hodně lidí. Podotýkám, že jsem to fotil ještě před z větší části před programem, takže těch lidí tam bylo potom ještě daleko víc. Tahle ta dáma vepředu, to je nová Putinova milenka a byla to tam formulovat, jo, ta v tom červeném tady. Jo. Byla to tam formovat, aby to prostě mělo nějaký spát. Já ji znám, člověče. Znáš, jo, tak znám, vidíš to. To je právě, to je Janička, ne? No, tam mi dá, Ježíš, že se poslouchá. To je nakládačka. Co pa ona, ale to není. Ten tě dá, počkej. No jo, no. No, tak dáme další fotečku, co tam máme. Tak musíme tam dát pána povětří, že? Ten tam asi jo, taky. Jo, prosím vás, pozor, tenhle člověk, on se jmenuje Luft, to je velký mák, on vám ovládá všechno ve vzduchu. Říkáme mu pán veškerého povětří a na to si dávejte pozor, protože když ho rozčilíte, tak na vás se šle hromy blesky a někdy i krupobytí. A jestli nás poslouchá, myslím, že nám taky zavolá ještě. Určitě, uvidíme, jak to udělá teďko večer. No, naštěstí v Příšově měl dovolenou, aspoň se na ní vymlouval, takže počasí bylo pěkný. Já ho tam musím dát ještě jednou tady. Hele, ale tady vypadá, že nám trochu slousnul, člověče, ale že už bude to, vidíš to tam, a to bych neměl říkat teda, ale... Ne, to se zdá, jo, no, tam vlevo. Když se podíváš, tady vpravo jsem já mám to bříško ještě hezčí. No jo, ale to není vidět, to je jemu tam krásně teďko vidět. Vysvícený na sluníčku, ano, a? No a tady ta dáma vedle mě, to je Evička, taky taková ano. Krásná, čistá duše, která by pomáhala, kde se pomáhat dá. Ano. No a ještě to byla jedna, nebo ne? Ještě jedna, tady ten zámek vlastně. Jo. A tady vidíte, jak ten zámek vypadá. Ono to stojí neskutečný peníze a paní doktorka vždycky, když se vrátí z ordinace, tak vezme lopatu a spolu se svými blízkými jdou rozdělávat materiál a pracují. No. Nicméně ta zahrada je nádherná, je hotová, jsou tam velkolepé krásné stromy, které dávají stín, je to radost tam sedět. No, super.
Tak jo, takže to bychom měli ty příčovy, ale možná, že ještě tam určitě se budou prolínat celým dnešním pořadem. Ještě z nich něco bude. Neplejte si prosím příšov, kde mám já palouček a příčovy. Hodně se to lidem plete. Ale to o pár kilometrů. Je to pár kilometrů, je to vedle kousíček, ano, to je pravda. Tak jo. Takže přátelé, jak jsem říkal, nastává čas sklizně. Řečeno slovy Bible, přicházejí andělé se srpy spravedlnosti, aby sklidili úrodu lidských duší na zemi, aby pšenici schromáždili v pánových sýpkách a plevy spálili v ohni. A tak se už nenervujme z toho, co se děje, a že Prahu ovládli největší idioti světa, a bavme se nad úchylností těch jejich neduší, nebo jak bych to nazval. No a my se jako pustíme z toho příčova první ukázku takového povídání, abyste viděli, jak oni tyhle ty neduše na nás nazírají. A mě se tím můžu prosit. No, jak se to jmenuje? To je ten... To je příčovy jedna, Benda a Šimuč. Vím, já tam pustím, ale o čem to je, to se dozvíme asi, že potom. Budu tam číst, co říkal Benda. K tomu, jak dopadl jejich poslední průzkum, kde s vládou nesouhlasí celých 73% obyvatelstva, což se nikomu od listopadu ještě nikdy nepodařilo. Jo. Čili opravdu Petr Fiala klobouk dolů před tím, co dokázal, jak naštvat lidi. Čili Benda. Záleží na metodice, měno ten průzkum, návodně položených otázkách a tak dále. A navíc normální, slušný člověk nemá moc na výběr. My nemáme opozici, máme fašistické hnutí proti české páté kolony, deprivantů, akciovku nenávisti SPD. Viděl jsem tu pana poslance Krejzu a zřejmě příslušníky SPD. Jistě je to potěšili. Kde její směšný lídr, Tomio Okamura, jehož jediná reálná kompetence je vozit plyšáky po Karlově mostě, prodává nevzdělaným, nenávistným a nešťastným lidem hrnce zla a hlouposti. Tak takhle se vypořádal se SPD Benda. Tak to máme další akciovku. Stopni to na okamžik. Tentokrát akciovku. Jenom jednu poznámku, takže přátelé, jenom to, co bylo v těch příčovech, o kterých teda mluví, protože to je reprezentace takové té společnosti dnešní, tak tam jsem viděl neskutečné množství nádherných duší, čistých duší, nikdo nemluvil sprostě, nikdo se nepral, nikdo nikoho neurážel, většina z nich měla i nějaký vysokoškolský tituly a všichni mluvili o tom, jak tuto zemi zachránit od fašismu. A řečeno slovy Bendy, neboli stojníka, který furt stojí v parlamentu, kam ho postaví, tak tito lidé, tedy my, jsme deprivanti, lůza a nevzdělanci, nebo jak to tam říkal. Čili jejich vyjadřovací schopnosti opravdu skončily u nálepkování a řídí se stále zjevněji tím, že podle sebe soudím tebe. A podle principu, chci-li ze sebe schodit nějakou špínu, tak ze svinstva, které dělám sám, obviním svého protivníka. Ano, ano, ano. Dělají se na to neustále nové a nové zákony, že, které se potom aplikují v praxi. Přesně tak, no, tak jedeme dál. Jedeme dál. Nenávisti s názvem ANO. Rozumějte politickou divizi holdingu Agrofert, vlastněnou chemickým alím, devadesátkovým mafiošem Andrejem Babišem, která vytunelovala veřejné rozpočty, zničila 10 let rozvoje této země a dnes řve na vládu, která to chce dát dohromady. Hnutí ANO připomíná žáře, který vypál dům a dnes křičí po hasičích. Přilévaje nadále benzín do ohně, že hasí pomalu a špatně. To je pak složité, když neexistuje opozice, ale jen akciovky nenávisti a závisti. Spousta voličů není úplně nadšená z výkonu vlády v některých oblastech, a teď poslouchejte, zahraničí, obrané a evropské politice hraje bez kompromisů ligu mistrů. Já myslím, že to je, nevím, nemám telefonní číslo na docenta Chocholouška a jeho hochy, ale myslím si, že by si toho měli všimnout a měli by s tím něco sofort udělat. Kdo tvrdí opak, je buď úplný pitomec, jo, tak to jsme my, nebo kolaborant, a nedokážu si představit,
že by volil, že by ta, ta skupina lidí, která nemá koho volit, takže by volila tyto dvě akciovky. Já se možná k tomuhle odstavci ještě vrátím, protože ten není tak hloupý, jak vypadá. Ale s čím musím ven, je to, co na naší adresu vyjevil publicista a člen ODS Ondřej Šiníček. On je od někud z Brna a je to nějaký takovej místní odesácký showman. Jsem přesvědčen, že můžeme uspět takovým způsobem, že bude Petr Fiala premiérem i další 4 roky. Takže 4 a 4. V Bibli se píše něco o 7 letech babylonského neštěstí. Jo. Tak Petr Fiala evidentně má tendenci překonat Bibli. A mu k tomu gratuluju. Nemyslím si, že by byla v ODS relevantní síla, která by se tomu postavila. Není také důvod. Můžeme mít jisté výhrady k tomu, že platíme obrovské politické náklady za ostatní strany. A teď poslouchejte. Ale reálně jsme my ten základní stavební kámen demokracie a svobody v České republice. ODS je pro Českou republiku podobný úhelný kámen, jako byl TGM pro Československo. Dobrý. Takže přátelé, tady jste to slyšeli. Já jsem to tam zařadil jenom proto, abyste si udělali reálnou představu o tom, v jaké bublině tyhle ty chudinkové, kteří používají hlavu jenom na to, aby jim nepršelo do krku, jaké názory zastávají a v jaké bublině žijou. Oni jsou, řečeno slovy toho pana Šimíčka, oni jsou ten základní kámen demokracie a svobody. A tohle se nestydí říct v době, kdy vyvážíme zbraně na podporování nesmyslné války na Ukrajině, v době, kdy se tu rozjíždí politický procesy jeden za druhým a tak dále a tak dále. Já to komentovat nebudu, protože nejsme ve zkoumavce, ale v něčem úplně jiném, ale jak jsem řekl, oni ty duchovní a politické věci se propojují o to víc, o co více společnost štěpí. Takže na závěr z těch příčov ještě zajímavý postřeh jednoho z návštěvníků, a to Petra Hájka, který na těch svých stránkách uvedl, že do Morového sloupu té nejsvětější trojice na Malé Straně v Praze, tady je, ano, všichni ho znáte, v tom sevření mezi budovama sněmovny a senátu, tak do něj uhodil blesk. A zasáhl přímo to zlaté boží oko na jeho vrcholu, přičemž z horní části vystřelil kus kamene a ten náhodou zasáhl sochu svatého Václava, patrony svatého Václava, tedy to je ten patron zemí koruny české, a kromě jiného mu také vyrazil z ruky zlatý meč. No a teďko je na vás, abyste posoudili, jak velký otazník se nad touto událostí vzdáší a stojí-li za hledání skrytých souvislostí a za pátrání po nějakém poselství, které nám možná přináší. No a my, jak už je naším zvykem samozřejmě, si zcela nestoudně dovolíme něco málo vám pro tu inspiraci nabídnout k tomuto hledání. Ano, takže to by mě zajímalo, jaký na to máš ty jakýsi duchovní náhled na to, co se vlastně, co by tam mělo být, jaký poselství. No a říkám, je to inspirace, jo? Takže ano. Si můžete říct, ale pitomost, no najděte jinou lepší. Třetí oko na vrcholu sousoší, které je v mocenském centru České země, tak symbolizuje odvěkou moudrost naší vlasti, neboť je vševidoucí, to je symbol toho oka, ten trojúhelník, jo? Tedy vidí vše dobré i zlé, ale současně také vše současné a budoucí. Je tedy tím pádem vlastně i vševidoucí. Mohlo by tedy symbolizovat vědomí a svědomí národa, protože tímto okem národ vnímá, vidí a sám se podle toho nějakým způsobem vyvíjí, co se právě děje. No a právě ono dostalo zásah z hůry, to oko. Aby se oklepalo, dostalo novou energii a probudilo se v plné síle a slávě všeho, co symbolizuje. Aby se probudilo vědomí národa. No a současně byl vyražen meč z ruky Václavovi. Mhm. Takže teď je otázka, že by to bylo varování před použitím síly, občanské války,
a doporučení cesty moudrosti, světla a lásky. Může to tak být. Ale současně to může být připomenutí i druhé stránky, která s tím souvisí, totiž, že Bůh řekl, má je pomsta. Jinými slovy, já jsem ten, kdo vynese rozsudek a trest. A i to je možné, neboť váleční andělé a jejich bojovníci odnikud jsou již na blízku. Stejně jako nadnárodní armáda přicházející jednou provždy vymítit z Evropy to fašistické zlo, satanistické nelidi a sluhy temnoty. No a vzkaz poslancům a senátorům, protože mezi těmi sněmovnami to je, no já bych to viděl tak, že pánové a dámy, všechno je zapsáno, všechno vidíme. Vy nesete hlavní odpovědnost na tom, co se děje a budete již velmi brzy po zásluze odměněni. Takže to je taková inspirace o tom, co se stalo z hlediska duchovního. No a vy si to domyslete, rozveďte nebo vyvraťte sami. No je to opravdu hodně náhod najednou, že? To opravdu je, to musí něco znamenat, tohle to všechno, co se stalo s tím bleskem. Kdyby to praštilo nahoru, schodilo to, to dobře, ale že zrovna ten meč vyrazilo takový symbol prostě boje. Já nevím, já si myslím na druhou stranu, že jsi to řekl velmi přesně s tím, že ono to vyrazilo ten meč, to znamená, podle mě by to znamenalo nebojujte s nima mečem silou. Ano, ano. Bojujte, ano. Nebo bojujte v uvozovkách prostě svým intelektem, svým vzděláním, svým poznáním a tak dál. Ignorujte je. Ano, přesně to si myslím, že by to mělo ne, symbolizovat. Ne, přesně tak. Já jsem to vlastně jinými slovy říkal také. Takže každý asi z toho vybere, co se mu líbí, ale já bych tyhle ty informace nepodceňoval. Určitě ne. Jo, Pavlíku, určitě ne. Jenom protože i dneska budeme zařizovat telefonické přestávky, tak jestli by si tam zase zopakoval to číslíčko, jo? Ano. A pokud někdo může volat hned, tak může a jinak pojedeme dál. Ty, co se dívají na televizi, ho vidí po celou dobu na obrazovkách, pro ty, kteří poslouchají, tak vám tady ho řeknu, 608 12 14 19 je číslo do živého vysílání dnes 23.8.2023. Někdo mi tu psal, že je slabý zvuk, ale mě tady budíky ukazují, že je celkem v pořádku, tak nevím, jestli to někdo nemá ať stažený, nebo tak. No. Ať si zasílí sluchátka. Já si taky myslím, že většinou ta pravda je taková prostinka, že to je většinou na chyba u sebe. A někdo nám volá, ale tak to je výborný, máme čas volací, tak já ho vezmu rovnou do vysílání. Tak prosím, jste ve vysílání, můžeme se pobavit. Je to ze Slovenska, Kouko. Dobrý večer. Dobrý večer, povídejte. Martina, Slovensko, Kmeťovce. My jsme boli v Janove na stretnutí a kúpila som si tam knihu od pána Oldricha. Áno. A vy ste mi ju podpisoval v zastúpení. Tak sa pamätáte? To ste nemiela říkať. Teďko dostanu přes hubu. To nevadí, iba jednu. Dve sú ešte čisté, takže jednu z nich môže kľudne podpísať aj Oldřich. No, knižky sú perfektné, už dočítavam tretiu časť a chcem vám len toľko povedať, že ďakujem pánu Bohu za takých ľudí, ako ste vy. Ja ďakujem vám. A ešte jedna vec ma napadla, že pán Oldřich v každej knižke ďakuje Tomášovi Ortelovi a sobotu sme boli na jeho koncerte, tak som sa s ním rozprávala a som mu povedala, že viem, že vie viac vecí ako o ktorých spieva v pesničkách, tak pozeral na mňa, že čo? Tak neviem, či som to správne odhalila. Kto ví. Dobře, takže díky moc za zavolání, ano, to bylo moc hezké, děkujeme moc. A ďakujem ja vám a relácia je perfektná. Super, děkujeme.
Škoda, že nemáme víc času, abyste nám řekla, co se děje na Slovensku, protože tam je to takové nepřehledné, ale vy asi taky nebudete vědět. Co se děje na Slovensku, to my nesledujeme. Televízor jsme vyhodili před 4 roky, počúvame len Slobodný vysílač. Super, díky moc. Ono, zítra budeme mít slovenského hosta, budu mít od 17 hodin, pana Petra Poláčka, jestli něco říká někomu to, myslím, že Petr Poláček, kde se jmenuje, ano. A možná, že se něco, i když on taky říkal, že to nějak nesleduje, že to je takový zmatek tam, že nikdo neví. No, dobře, pojedeme dál. Pojedeme dál. Děkujeme za zavolání, mějte se hezky na Slovensku. Taky, naschle. Tak, super. No, vida. Tak, Pavlíku, já jsem zjistil, že čím více nořím do toho světa duchovního, tím nějak méně rozumím tomu světskému. Zjevně potřebuji ideologicky dovzdělat, ano. Ale možná mi bude stačit jenom nějaký ten jasný signál, abych porozuměl. A jak tě znám, Pavlíku, ty mi určitě poradíš a pomůžeš, veď? Já tu mám třeba jenom takový 3 příklady. Moudrý muž jménem Fiala prohlásil, že situace se nevyvíjí dobře a to je důkazem, že jdeme správnou cestou. Tak tuhle, na to nemám, potřeboval bych nějaký signál. Signál je to, že ono se to velmi často mluví i v těch alternativních zdrojích, že když narazíme nějaký odpor, takže to je v pořádku, že to je ta správná cesta proti ním. Ale oni to úplně zase otočili, že? Přesně. Takže doví. Pak tu mám druhý příklad. Když přiletí ruská tenistka, uplatní se na ní kolektivní vina. Ano. To je samozřejmě, protože ona tím, že porazila tu Ukrajinku ve Wimbledonu, tak protáhla válku na Ukrajině minimálně o rok. Říkal? No, stejně jako na Anu Netrebko, taky kolektivní vina. Nejspíš proto, že nesou hlavní vinu za to, že na to dostává na Ukrajině pěkně do kožichu. A to je jenom hypotéza. Ale když znásilňuje či vraždí úchylný Ukrajinec, běda, když utrousíte něco o ukrajinské národnosti, v tu chvíli začne obrovský řev, že vlastně aplikujeme kolektivní vinu. Takže já tomu nerozumím, Pavle, ty mi určitě poradíš, jako ten prezident, pane prezidente, vy mě poradíte. Jak to je možný, že ta kolektivní vina se uplatňuje třeba na ty ruský tenistky a umělce a neuplatňuje se na vrahy, které jsou z jiné země? No, je to vcelku jednoduchý, tak ta kolektivní vina je taky dvojího, že? Ražení má dva významy kolektivní vina. To je, myslím, teď poslední výdobytek těchto pánů, nebo této vlády, nebo těchto liptardů, jak se říká. Tam je toho víc takového, co má dvojí metr. No, jinými slovy, jestli tomu dobře rozumím, to úplně vypadá, jako když tady má ta naše spravedlnost, ta naše justice také dvojí metr, nebo trojí ještě dokonce, a že i ta předsudečná nenávist je dvojí. A užívá se vždycky jenom ta, co se hodí těm, co jsou u moci. Takhle bych to skoro vnímal já, ale říkám... Já bych řekl, nejen předsudečná nenávist, ale i šíření poplečných zpráv a podobné věci. Tak. Tam je to teda... Tam je to a rasismus a fašismus a tak dále. Ano. Takže tak. S tím nějaký zkušenosti mám, bohužel. Takže já tu mám poslední takový, a to je vyloženě děkovný takový příspěvek na pana prezidenta. Když spolužáci plivnou na ukrajinskou školačku, obratem ji přijímá prezident. Mm-hmm. To je hodně hezký tedy, že jo. Jak pak se asi pan prezident zachová v případě té nešťastné plzeňské téměř zavražděné dívky? Obratem už to nebude, Holdo. Už to nebude. I kdyby něco. Já bych to vnímal, že ji obratem pozve i s rodinou. Dobře, stihne obratem. Myslím, že ne, ale... Já na pana prezidenta sázím, on je takový fešák. Nicméně to už není nejnovější zpráva, že? Když se to stalo, to už bude 14 dní, podle mě.
No, dobře, ale já to dávám do kontextu s tím, co se děje. Ale já to dám do kontextu s tím obratem. Ano, že to je obratem. To má být, když něco obratem, tak by to mělo být... Ale to nebude obratem. Tak, to jsem říkal, obratem už to nebude. My tam máme takový obrázek červený o tom pokrytectví, možná by se to sem docela teď hodilo. A já to přečtu, protože posluchači to nevidí, že? Za krátkou dobu spáchalo několik Ukrajinců závažné trestné činy. Prý nemáme vůči Ukrajincům používat kolektivní vinu, ale vůči sportovcům a umělcům z Ruska ano. Čili vrcholné pokrytectví, anebo sportovci a umělci je něco jiného než běžní lidé, já nevím. Možná, že to bude závislý od profese, to je možný. To bude ono, tam by se to nechalo pochopit, to je jasný, to je bez debat. No, to bude ono asi. To bude ono, ano. Tak a ještě jednu maličkost musím zmínit. Víte všichni, že prošel Prahou ten pochod k Pride nedávno. Já teda viděl jenom Prague Abomination, což je příklad pražský hnus. No a jak je to možné, soudruzi, že já to vidím úplně jinak, to by vysvětlete. Ty jsou takový krásný, ty tam máme ty obrázky, podíváme se na ně postupně. Ano, vidíme tady jeden krásný obrázek, no. Vidíte tam i našeho ministra něčeho, ani nevím čeho. Je tam drdovej ministr. Informatiky nebo čeho. Potom to máme pod tou prašnou bránou. Tam vidíte krásný... Rakouského občana, že jo? Tam vidíte krásný plakátek Satan loves all of his children. Jo, takže Satan miluje všechny... Své děti. Své děti, ano. Přesně tak, takže krásný to tam mají opravdu, přesně to hovoří, o čem to já je. Já jsem za tohle to hrozně rád, protože to umožní lidem, kteří spí a nemají informace, tak tím to umožní pochopit to, o čem jsme mluvili na začátku, že se společnost rozděluje, jedna část jde za zlem, tedy za Satanem, druhá za dobrem, tedy za Bohem. Takže tady vidíte, máte to nejen černé na bílém, ale všechny barvy na všech barvách. Ano, přesně tak. No, máme tu další obrázek, opět náš drdatý. Ale koho tu taky nevidíme? Tadyhle vidíme toho... Lipanka. Lipanka a ještě tu houbu. To hřiba, jako rostou. No. Tak vidíte to tady, jak se mluví o tom. Představ si, že by někdo takto znesvětil nebo spotvořil státní symbol. Vlajka je státní symbol. No, jenom to byl prosím. Pro ty posluchače, co to nevidí, tak je to česká vlajka, která v polovině přichází do LGBT vlajky. Ano, přesně tak. Takže kdyby někdo toto udělal, tak by bylo veliký zlé samozřejmě, ale zase vidíme patrně dvojí metr, že? No tak už si můžeme na ty vlajky, tady jenom vláda říká, že si můžeme dělat s vlajkou cokoliv, třeba si z ní i vytřít. Jo, ale nesmí to být ukrajinská, s tou se nesmí dělat vůbec nic, ta je svatá. Tak. To máme další. A teď tu máme krásný obrázek, všimněte si tady toho taky. My jsme ho nazvali... Jak pak se asi jmenuje? Co myslíte? Před 10. hodinou kokot, ale ono to není, dneska už ani zprostý slovo, když jsou tam. Ne, to už je i odborný psychiatrický pojem. Ano. Koukněte na tu krásu, se tu píše. Myslím, že se dostáváme do závěrečné rovinky. Brzy budeme v cíli. Ano, tady máme takového barevného hocha, který tady má na sobě nalepeno mraky těch robertků, nebo co to vlastně tam má na sobě. Ne, to jsou... Jo, tak jako moc pěkný fakt, je to paráda a je třeba toto vystavovat všude, hlavně aby se na to dívali ty děti, protože ty určitě přesně budou vědět, o čem to je. A ještě má vlastně obojek, že jo, s řetězem, jo, takže jo, vidíš, je takovej, vidíš to tam, jo, obojek s řetězem, tento člověk. Jo. Člověk, no, dobře, no. Budiš. Když proti těm fešákům postavím třeba tu Netrebko, která je vždycky, ona má hrozně jemnou duši, ta holka, a nádherný hlas, ale ona má vždycky nádherné
ale skromné můžeme, oblečení. Můžeme taky ukázat. Nádherný náhrdelník a tak dál. Tak vidíte, vidíte, že ten kluk, ten fešák je proti ní nádherný, když to ona tady vypadá, prosím tě, jak nějaká Pavlačová to. Jo, a taky, ano, takový skromný, jenom na krku, jenom ten náhrdelník, nic víc. No. Jo, prosím tě, tamto, to je tohleto, helejte. Tohle je krása. Tohle je krása, to je paráda. Barevný, nádhera. Já úplně jsem z toho nadšený. No, já se ani nedivím, když tohle sledujou třeba ty Frantíci, tak oni se prý teď krátce po té, co se dozvěděli, že se k tím chystá slavné dívčí trio od nás. To je ta vlastně Černochová, Langšádlová a Pekary. Ano. Takže okamžitě prý zavedli novou dopravní značku. Ano, já nevím, fakt. Nemáme to ověřený, ale tahle dopravní značka se v té Francii prej objevila. My tam dokonce máme ten fatečku. Jenom co to znamená, jestli to, nevím, ale já jsem někde viděl takovou, to je beze srandy, takovou diskuzi, nebo takový, jak bych to řekl, že se ptali různých cizinců, co tohle ten symbol jako znamená. Oni to neznají. Představ si, že nikdo mimo Čechů a Slováků to vůbec nezná. Tak v tom případě věřím tomu, že ti Francouzi to udělali, aby vyhradili zvláštní pruh pro tyhle ty dámy. Přesně tak, to bude úplně ono, přesně tak, takže je to jasný. No, dobrá, krása. Tak a teď, přátelé, poslední, a tím už se od té politiky definitivně odpojíme, co bych chtěl zmínit je, že po prázdninách mají být zase nějaké demošky a akce a jelikož my rádi inspirujeme, tak bychom si dovolili navrhnout nebo obohatit je o něco nového. A tak to jsou inspirace, jo? To si zase naložte s tím, jak chcete. Třeba o transparenty s písmenkem velký Z, to je hodně populární dneska, ale aby dotyční neměli problémy, tak tam bude malými písmenky vždycky něco dopsáno, takže budeme mít transparent. Zoro, zákonnost, Z Samsung, to je ten nový telefon. Ten nový telefon, ano, ten klapací, ano. Ano. Začínáme zvonit, zastavujeme zvůli, z toho ven, země Česká domov můj, zánik vlasti nedopustíme, zločinci končí a tak dále a tak dále. Čili to písmenko Z, myslím si, že bychom mohli pěkně spopularizovat. No a je teda fakt, že práskači a čučkaři z toho budou na mrtvici, protože jasně budou tušit odpor proti fašistické chuntě, ale nebudou mít se jako čeho chytit, jo. No a nebo takový transparentník typu... Pozor, Oldo, možná jsem si všimnul, že i na mém soudu, ač nic z toho prakticky nebylo, nebo říct pravda, tak oni přesně věděli, co jsem myslel. Jo, pozor na to, a to je ono, a za to tě odsoudí, přesně víš, co jsi myslel, takže já bych nedoporučoval tohleto, protože oni přesně budou vědět, co ten dotyčný myslel, ano, takže bacha na to. Hm? No jo, to je ono, já jsem si doteďka myslel, že soudy soudí podle činů no. A trestají činy, proto se taky říká trestný čin, nebo předčin. Mm-hmm. No ale zřejmě už zavedli a mě to uniklo novou kategorii, ne zločin, ale zlomysl, a ne přečin, ale přemysl. No, tento soudí přemysl. Zamysl. No. Jo, takže ještě takový jeden tip. Zase inspirace, aby bylo vidět, že jsme mírumilovný mezinárodní národ, že zveme vlastně nějaké součinnosti. Vteřinku, já jsem teď chytil do ruky tady nějakou potvoru. Aha, Aldo tam chytil něco, co mu tam lítalo asi, že Aldo, co to bylo? Jo. Nějaká můra velká. Pěkná můra. V letu, tak to bylo dobrý. Já ji nechtěl zabít, tak jsem ji vyhodil. Aha. No takže, aby bylo vidět, jaký jsme mezinárodní, tak třeba, já nevím, občané ČR zvou na návštěvu zahraniční, aby tam byly nějaký profese, kuchaře a hudebníky třeba, jo? Ano. No a nebo ještě lépe, přátelé, to je úplně ideální. Doporučuju, aby jsme si pustili na nějaké té demonstraci
video z nějakého koncertu, samozřejmě jenom kousek, té Anny Netrebko. Já jsem si jich pár pustil před pořadem a můžu vám říct, že mi z toho zvlhly oči. Něco nádherného. A my bychom vám ji samozřejmě mohli pustit hned, ale zase YouTube by nám to scenzuroval a vyhodil. Ano, to je naprosto nežádoucí tady u nás, takže to je špatně, že? Takže aspoň pár obrázků si dáme, abyste aspoň viděli tu dámu. Ale když to zpívá, ať už sama nebo s těma klukama z té Itálie většinou, tak to je prostě něco nádherného. Ano, tady vidíme tak... i s nima. Jo. Moc pěkný, krásná normálně žena. Normálně mi běhal mráz po zádech a jak říkám, to rozechvěje každou duši. Já jsem jen tak mimochodem, nejsem si ten 100% jist, ale myslím si, že právě Indra Reichl, který bude pořádat toho 16. myslím tu demonstraci proti vládě, snad, myslím, že to tak je, tak když se toto dozvěděl, že i naši moci páni zakázali, že to zrušili na prý, se byli na to zeptat na ukrajinském velvyslanectví a ty řekli ne, tak prý nebude. Takže říkal, někde to psal podle mě na Facebooku, že se bude snažit jí tam dostat na tu demonstraci, aby zaspívala. Ať to stojí, co to stojí. No tak to, jestli se mu podaří, tak je frajer, protože ona jako nekoncertuje jen tak nikde, ona vyprodává největší arény a divadla světa. A tady by si měla posluchačů dost, jako jo, to by si myslím, že to by měla víc než jinde. No to je pravda, tady jako těch 100 tisíc, no, ono v těch některých arenách to moc nechybí, jo? No, ale nebylo by to bez určitě, bez diváků. Ne, ale ona opravdu dokáže doslova rozechvět duše lidí po celém světě. A to je nežádoucí samozřejmě, to je nežádoucí. Ano. A ty diváci, ty srdce naplněná tou láskou, tak ji odměňujou nekonečnými standing ovation, potleskem ve stoje za tu nádheru, kterou vnímají snad jako dotyk samotného Boha. No a jenom ten, jako je ten náš, že jo, jenom nejhorší lidský odpad opravdových dezolátů, zalikajících se opravdovou nenávistí, z čehož viní oni nás, těch ne lidí, kteří už zřejmě prodali svou duši ďáblu, tak jenom oni mohou něco tak nádherného a povznášejícího ideologizovat a zakazovat. Je to neuvěřitelné. Je to neuvěřitelné, opravdu. Kam se hrabe pyšná princezna, zákaz zpěvu? No to už tady jsme měli taky, že jo, během covidu to taky byl zákaz zpěvu, ale toto. No, dobrá. Já jenom k tomu ještě ocituju pár věcí ze Skryté pravdy, jo. Superdácek Pospíšil si šel pro dotičky na ukrajinskou ambasádu, kde mu superinteligentní a vzdělaní Ukrajinci vysvětlili, že Rusalka od Antonína Dvořáka může mít nedozírné následky a musí se zakázat. Všimli jste si, že ona náckovská nenávist pochází nejvíce od duševně poškozených lidí? A tady píše dál. Jiří Pospíšil, dle Topolánka gay, Jana Černochová, všichni chlapi od ní utekli a nemá žádné dítě. Markéta Pekarová Adamová, nemá žádné dítě. Všichni tři ale uznávají kolektivní vinu. Jo, my jsme o tom mluvili, jak ta kolektivní vina je dvojí. Uh-huh. No a tvrdí v různých verzích, že každému Rusovi by se měl sebrat majetek, ale spíš ho rozdělit mezi sebou, protože díky českému národu oni strašně trpí a žijou v nouzi, že jo. No a agresivní elektrikář, který se pasoval na novináře, to je ten manipulátor Cempr, ten o tom se stejnou nenávistí píše. On je teda gay, no, to, což i přiznal. To jsem nevěděl. Cempr, že je gay? No tady to píšou, no, já cituju tu Skrytou pravdu. Uh-huh. No a nad nimi ční zbankrotovaný Dominik Hašek, který odmítl vrátit špinavé peníze z Ruska, ale navíc každého, kdo udělá kontakt s Rusem, by zavřel na 25 let. Ano, přesně. No a o tom řepolíským procentě si mluvit netřeba.
Ano. No přátelé, a abychom si zase trochu zlepšili náladu, pustíme si ještě jednu ukázku z příčov. To bude asi 10minutová a po ní opět dostanete prostor na telefonáty. No a jak uvidíte, tak i takovéto vystoupeníčko by se mohlo stát zajímavým zpestřením na některé z těch demonstrací. Ano, ano. Autorem je opět Jorek, to je ten, ano, který byl... René. Renda, ano, Jorek. Renda, jak se jmenuje vůbec? Já mu říkal Jorek. Jo, já to... Renda, já, Josef, já. Renda, René Josef. Ano, on se jmenuje René Josef. René je jméno, Josef je příjmení. Takže Renda, doufám, že o tím nějak neprozradíme. Jorek, takže jeho, on tam měl loni něco podobného, jmenoval se to Fialový hnus a to na to navazuje, je tam ten Fialový hnus, uvidíte opět a on se to potom rozvine. Všimněte si dominanci toho Helmuta, no, to německého Helmuta, jakoby. On tam reprezentuje jako takového německého diktátora, nebo ducha, tak. Tak, ducha, ale už ticho, všechno poznáte. Ano, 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 to abyste věděli, o co tam jde, takže já to tam takto pustím, doufám, že to poběží. To je unsere Lebensraum. Guten Tag, liebe Desolaten und Desolatinnen. Fako. My už trochu známe s některými z vás z loňský rok. Já dostal pozvaný na letošní rok, ale kde ten Junge man, který mě pozval? Junge! Wo ist der Kruzifix? Ich bin hier. Das ist der. Guten Tag, Herr Freund. Grüß Gott. Moment, es geht. Pass auf die Brille. No, ja. Já jenom v krátkosti, než zahájíme dnešní krátký proslov a objasnění celkové situace pro ty, kteří nebyli loňský rok. Junge Mann přinesla unsere Produkt, který momentálně v našich službách, nedávala mu brýle, on nepotřeboval vidět ani slyšet. V pořádku. Představila krátce pro ty, co tady nebyli. Ale no tak, ne tak oficiálně to skrytě. Hovořila. Tak dobrý den, mám tu čest opět po roce tady ukázat tohle krásného tvora, teda produkta. Pokud si pamatujete z loňska, tak je to mimořádná věc, protože tento produkt nemá páteř, jo, je mimořádně ohebný. On měl páteř, ale dobrovolně nechal vyoperovat, vidíte, zůstala jizva. Jo, takže to je opravdu takové jako super, nemá ani žádné pohlavní orgány. To patří do dnešní doby, bezpohlavný osoba. No, vidíte, že je tvárný, že si s ním člověk může dělat, co chce. A to, že nemá oči, to taky není jako náhoda. My nepotřebujeme, aby on viděl a slyšel, to nám nepotřebne. No ale dost už o ten fialový hnus, místo, jo, tak, místo. No ne, počkejte, já ho tady dám, protože to je, všichni víte, že to je velký politik a velký státník. Co to má znamenat, jeho plac, ne tady doprostřed, jeho plac. Raus mit dem. Jako ne. To ne jeho plac, ne jeho pozic, Junge, já jsem ti to říkala už. Jo, die Ecke, jo. Tam. Tak. V pořádku. Pane Helmute, já jsem hrozně rád, že tady jste dneska a já, když tady teda jste, tak bych na vás měl pár takových spontánních otázek, co mě napadly, když jsem teďka přicházel, tak jestli bych vám mohl pár otázek položit. Šla s těma spontánníma otázkama z kapsa. Vytáhla ty spontánní otázky z kapsa, jak mi si to řekli. Jo. Tak já teda, jestli bych mohl, tak ty otázky mě napadly samozřejmě úplně samotného. Takže pane Helmute, mám tu otázku první. Co říkáte na kvalitu a cenu potravin a cenu energií? To v pořádku, podívejte se. Aber Ruhe hier!
My dobře víme, kdo postavil ty vaše elektrárny a závody, kdo financoval, kdo zaplatil. To my víme, že to vy, český národ, za české peníze postavili všecko. Ale hojte, zda z Anders to trochu jinak, cenu pro konečný spotřebitel. Proto nedůležité, kdo postavil, kdo zaplatil, kdo odpracoval. Důležité, kdo určuje cena. No a cena určovaná kde? Bajunc, Najcik, to v pořádku, Junge. Zweite Frage war, druhá otázka byla ceny potravin. Podívejte, vy jste před ungefähr 30 jahren, 30 let, dobrovolně odevzdali svůj markt, trh. Heute unser Hitler Market ovládají kompletně trh potravin. Čemu vy divit? No tak já co se... by naznačovat cena potravin? No, cena potravin v pořádku. To, počkejte, ale mně připadá divný, když třeba v Rakousku koupím mrkev, je levnější a je i víc chutnější než třeba u nás v Česku. Ne, podívejte se. Unser Hitler Market potřebují na turlích prodávat unsere produkty. Z toho důvodu my importovat k vám potraviny, kvalita abfal, odpad a cenu určovat to, že vy už nemít na trhu žádný obchodní řetězec. Vy pomalu už nemít ani producent. Tak čemu vy divit? Nakupovala, platila unsere abfal, odpad a nerem cala. Vajte, dále. No, já tady mám zase další otázku. Když jsme byli předsednictví Evropské unie, tak naše vláda se ráda chválila, jak jsme úspěšní, a podle těch zpráv z té české televize mně to připadá, že jsme opravdu lídři Evropy. Je to taky z vašeho jako je, taky to tak vidíte, jako to vidí naše vláda, že jsme strašně důležití. Ano. Strašně důležité bylo, aby váš představitel, ten státník světového významu, beze zbytku splnil veškerá zadání a očekávání. A to on splnil. Takže pozice v EU je v pořádku. Zum Beispiel. Teď chystáme zrušení toho práva veta. Aby ty malé národy nedělali nám paseku v rozhodování. Postup bude nasledovný. Naši lidi ve vaší vládě budou předstírat odpor po určité přechodové období. Během toho přechodového období, natürlich, samozřejmě, oni budou hlasovat v jednotě s Bundesrepublik Deutschland. Ostatně to se nic nemění, to je v pořádku, to je do dneška stejné. Až do momentu, kdy přijde jasný signál, selbstverständlich aus Berlin, a odebereme, zrušíme právo veta. Punkt. To je vaše postavení v Evropa. Dajte. No, tak těch signálů jsme už taky slyšeli pár. Teďka se hodně mluví o kolektivní vině. Ono se říká, že bychom neměli uplatit. Junge, je kolektivní vina a kolektivní vina. Opět ti uvedu příklad. Zum Beispiel. Ta zpěvačka mít rakouský a ruský pas. Ona objektivně Rus? To provinění. Ale tam kolektivní vina v pořádku. A pak máme příklady takových malých incidentů, vergewaltigung, znásilnění, abyste mi rozuměli, to drobnost, tam nemožno uplatnovat kolektivní vina. Jo, to říkal pan Rakušan, že to bude dobrý, že jo? Siegfried, Vítězslav, Siegfried, Rakušan. Rakušan, dobře. Hajde. Tak, mám tady teda další otázku, naprosto spontánně, teda nepřipravenou. Ale šla podle seznamu spontánního. Tak, co říkáte na ozbrojený konflikt? Ozbrojený konflikt, krátce jenom, abychom nezavředávali do takových periodicky se opakujících věcí. Podívejte, naše zbraně postupují vítězně vpřed. Ostatně to už takový zvyk. Naše zbraně postupují vítězně vpřed až do úplného sečrtování, zum Beispiel bei Stalingrad. V historii. Momentálně naše zbraně postupují vítězně vpřed, bohužel, čelí velmi silnému odporu ukradených čipů z praček. To než pas. A zákeřných kolních lopatek.
těžko tomu vzdorovat, ale já tomu tématu se nechci příliš věnovat, poněvadž tady to chození po tenkém ledě. Majte. Tak já to nechci natahovat a ještě se mě poslední otázku. Co říkáte na to, že bychom si chtěli pořídit letadla F, nějaký ty čísla, pak ponorky, letadlové lodě a prej ještě máme v plánu si pořídit další jako věci, tak co to na to říkáte? Není to zbytečný třeba? Jako? Podívej. Ty otevíráš otázku financovaný ze státního rozpočtu ministerstvo války. Tam máte ten blondátý psychopat. To velmi důležité. To nesmích vy zase smát, jak loni, vy smát zase? Podívejte. 2% naši lidi ve vaší vládě teď to přijali ten zákon, to v pořádku. 2% z HDP. To v pořádku. Věc se má tak. Někdo musí vyrábět a kasírovat, někdo musí platit, to momentálně vy, Čechem, a někdo musí umírat. Ten, kdo vyrábí zbraně, potřebuje trh. Ty myslet, co, Junge, vyrobit na sklad, plné sklady a co? A kde ten trh pro ty zbraně? To Falka. Tak, vy byt rádi, jak tu všetci sedět, že vy nekousek dál na východ, tam muset platit a umírat. Pardon, mě zvoní telefon. Tak si to snad vypněte, nejdeš. Krucifix, já nemůžu, to je speciální linka z Amerika. Hello, Joe, hello, já jsem. Pardon, že já nezvedu dost rychle. Neboj se, my víme, kde náš pozic. Já vím. Vy u nás 40 tisíc vojáků, já vím. Ne, ten Nord Stream, to nevadí, že by vyhodili do luft, to je v pořádku. To nám taky nevadí. Angela Merkel, odposlech, nevadí, ona už stejně pryč. To je v pořádku všechno, nevadí. Ani rozbitý vztahu s Ruskem, my nepotřebovat jejich suroviny. My plnit příkazy, já vím, že 40 tisíc vojáků u vás. Ahoj, spolehni se na mne, ahoj. Pardon. Já omlouvám, Junge, promiň. Víte, já vím, že vás trápí, že vy dáš protektorát, jsem viděl. To těžké možná pro vás, ale vy neumíte představit, jaký mi protektorát. Pro ne? 80 jaren, John. Já vám to řeknu tak. Rammstein, Wiesbaden, Ansbach, und weiter. To není jenom jedna základna v Rammstein. 40 tisíc amerikánských soldátů, vojáků u nás, připravených. Nevím proti komu. Takže to opravdu těžká situace. No, ale aby jsme nekončili tak smutně. Junge, nem kytare, vem tu kytaru a zahraj něco. To se mi udělalo těžko. Ale šnel! To neznamená, že jsem trochu oslabil teďka při během hovoru s Joe? Že já vypadnu z role. Šnel, Junge! Než on přijde, mi vyzkoušet takový krátký experiment. Mi dále. Teď vyzývám všechny zaměstnance ministerstva vnitra, silových složek, mezi námi, dobře dávat pozor, psát. Hned vám řeknu co. Alzo, meine liebe Desolaten und Desolatin, teď já vám ukážu jednoduchá sdělení absolutní pravdy. Očekávám součinnost. Co sdělení, to aplaus. No, tak. To bylo krásný. Takže tohle byla krásná scénka, ona ta druhá polovina je taky pěkná, ale už je to potom moc dlouhý, takže když to budete chtít najít, tak ono někde na internetu to bude běhat celý a opravdu tyhle dva kluci se mi líbí, fakt. To je fakt nádhera. To je Jorek, prostě to je vymyslel ten, co bude teď hrát. Ten jeho parťák to zahrál úplně špičkově, no. Ano, ten parťák. Dobře, on to není Němec, že? I když to tak vypadá opravdu, Helmut. On tam žil. No. On tam pouze žil, ale zahrál to úplně špičkově, ze všim všudy. Takže to je opravdu umělecká scénka a to má dneska podle mě
hodnotu, něco jako televariete, co bývalo kdysi v televizi. Ano, a na té demonstraci by bylo krásné to přehrát něco podobného taky, ať se taky lidi baví. Ono totiž mezi dáma, tou legrací, my se dokážeme bránit asi nejvíc na světě, protože ten humor zlehčuje ten neuvěřitelný destrukční tlak, který na nás vyvíjí tohle ta parta těch údajně mocných, a vrací nám odvahu a narovnává nám záda. Takže já se moc přimlouvám za takovýhle humor, abychom ho provozovali dál. No ale tím už skončíme s politikou a dáme se do čistě duchovních věcí a začneme opět příběhem z toho cyklu o zázracích života. Ano, ano, můžeme se do toho dát. To jenom tady, ano, jo, musím to tady trošku upravit, teďko ještě ten tebe, aby si tam byl trošku větší, Oldo. To mě nezvětšuje, já se rád zmenšuju. Jsi dost velký. Dobře. No tak jo, takže je to na tobě. Myslím si, že to bude něco o zázracích života. Ano, takže já tam pustím nějakou hudbičku a na podklad jako dozadu a jedeme. A to zve. Tento příběh se odehrál asi 2 roky před sametovým podvodem. Petr, jak jsme hrdinu a vypravěče v jedné osobě přejmenovali, vypráví, co se vlastně tehdy stalo. Jednoho dne k nám přivedl ministran Luděk 2 chlapce asi ve věku 22 let. Chtěl, aby jim promítl film Quo Vadis. A já jsem měl tenkrát přihrávač Fudaj a kazety s křesťanskými filmy. Byly to 2. až 3. kopie mluvené německy, ale takto se za totality navštěvovali věřící u těch, kteří měli video anebo přihrávač a utvrzovali se ve víře. Opakuji, že to byly videokazety s kopiemi různých křesťanských filmů a dokumentů, třeba z Lourdes, které si mezi sebou kopírovaly mnohé skupiny věřících po celém Československu. Některé z těch filmů byly namluveny slovensky jedním člověkem, ale to nevadilo. Šlo o obsah. Petr tehdy chlapcům vybraný film skutečně promítl. Jeden z těch nevěřících hochů mu poděkoval, avšak v zápětí prohlásil, že tento film z něj křesťana neudělá. A Petr pokračuje. Z ničehož nic jsem uslyšel Ježíšův hlas, který mi pošeptal do ouška toto. Ustup stranou, co se teď stane, není tvou věcí. Petr tedy poodstoupil a tušil, že se stane něco zajímavého. Chvilku se nic nedělo, dotyčný mládenec jakoby o něčem přemýšlel. Náhle zbledl a rozechvěl se. Když se probral, pokračuje Petr ve vyprávění, otočil se ke mně a požádal mě. Podal byste mi prosím ruku? Ale ovšem, odvětil jsem a skl se mu ruku se slovy pokoj vám. V tu chvíli i Petr přímo fyzicky pocítil, že se kolem prohnala nějaká ohromná síla a oba chlapci i s ministrantem padli k zemi. A v zápětí ten dotyčný chlapec začal křičet něco v neznámém jazyce. Když se konečně trochu uklidnil, zvolal. To byl Bůh, to byl Bůh, on existuje. Bože, ty jsi nádherný. Pak všichni vstali a v úžasu Petrovi opakovaně tiskli ruce a děkovali mu. Jeden z nich poprosil Petra, zda by hned mohl na motorce přivést svoji nevěřící dívku. Dostal souhlas a zakrátku se vrátil i se svou slečnou.
A krátce na to se celý proces zopakoval. Také ona spadla na zem a stala se věřícím člověkem. Ministrant Luděk, který vše zostoval, to jen v úžasu sledoval a byl nesmírně šťasten, že se mu podařilo k tomuto zázraku, jak celou událost nazval, také svým dílem přispět. No a to je všechno. Přátelé, je opravdu nejvyšší čas si začít zvykat, že Bůh dělá nemožné na počkání a zázraky i hned. A také si zvykat rozvíjet vše dobré, dobro přijímat i šířit. A takový zvyk se pak pro nás stane nikoli v železnou, ale doslova zlatou košilí. Nicméně i tak je třeba být neustále ve střehu, na co všechno si vlastně zvykáme. Jinými slovy, zvyk stejně jako požár může být dobrý sluha, ale špatný pán. A my tu máme video, kde si ukážeme, že ten zvyk je opravdu železná košile. Mm-hmm. Je to o pejskovi, který chodil pravidelně s páníčkem na procházky, až jednoho dne páníček nemohl a šla s ním jeho žena. Tak, koukněte na to. To je pohled z hospody ven. Jo. Pejsek chodil s páničkem na pivo. No? Už tam měl cestičku a nechce, bez piva nepůjdu. Je to zvyk. Je to no. Já bez piva nepůjdu prostě. Jestli pan hospodský přiběhne, natočí mu jedno. Panička nemusí, ale pes jo. No, dobrý, jak. Já myslím, že to stačí. Dobře. Tak jo. Takže už je stejně konec. Super. Prostě musíme si ty zvyky hlídat, no. Ano. Tak přátelé, teďko si dáme takovou poznámečku o hologramech a iluzích. Ono totiž teďko v poslední době o tom slýchám často, že vlastně všechno je přelud, iluze, že jsou to kombinované hologramy v hologramech a tak dál. No ale vy už víte, už jsme o tom mluvili, že jsme propojeni se vším, čím si, co bychom mohli připodobnit k síti multidimenzionálních hologramů. Jenomže to neznamená, že ta naše realita je pouhým holografickým přeludem. Naši realitu totiž vytváří ten centrální zdroj, o kterém už jsme taky hovořili, a ten vytváří i ten náš čas. V naší realitě tedy náš čas není žádnou iluzí, což už jsme si vysvětlovali, i když už víme také, že minulost, budoucnost a přítomnost mohou existovat vedle sebe. Naše bytí v přítomnosti je hmatatelnou realitou, stejně jako ten čas vržený do té naší reality. Pro náš centrální zdroj, ze kterého se to všechno generuje, však tato naše realita a náš čas jsou skutečně pouhou iluzí. Neboť on sám existuje v realitě a času vyššího řádu. Což je ovšem naopak zase celkem ukradené nám, neboť jde o cosi jako iluzi ve světech iluzí. Toto veliké božské propojení, tato bazální síť Boha, největšího tvůrce existence, je všudy přítomná a vševědoucí a je zalévána
energií života, tedy světlem a láskou, čímž oživuje a manifestuje vše potřebné v našem světě naší reality. Tuto boží dokonalost vnímáme jako hlas duše, svědomí, intuici a vlastně cokoliv, co utváří naši reálnou duchovní realitu, i když ji nevidíme. No a i my ji utváříme svým vnitřním tvořením, ať už vědomně či nevědomně. A to, co se z naší duchovní reality zhmotní, neboli manifestuje v našem světě hmoty, to je pro nás realita hmotná. Všechno ostatní je pro nás iluzí, o které můžeme vést nekonečné filozofické diskuse, ale to je tak asi všechno. Vypneme-li však naše ego, ta boží přítomnost nás nám o naší realitě vyjeví pravdu v plné její síle a kráse. A něco podobného se asi stalo také Jackie Chanovi. Dáme si tam ten ohm, jestli tam máš. Ano, už to jede. Jednou Jackieho Chana všichni asi znáte. Je to ten bojovník z nesčetného množství filmů. A jednou se ho novináři zeptali. Jackie, pověz, jsi spokojený se svým životem? A on jim odpověděl, jak absolutně nečekali. Čekal bych to, nějak se to nerozběhlo, ten ohm. Já se to nechce rozběhnout, nevím proč. Tak povídej, já to zkusím ještě. Víte, jednou jsem slyšel velmi moudrá slova. Vaše tvrdá práce je snem každého nezaměstnaného. Vaše zlobivé dítě je snem každého bezdětného. Váš malý dům je snem každého bezdomovce. Váš malý kapitál je snem každého dlužníka. Vaše slavé zdraví je snem každého pacienta s nevyléčitelnou nemocí. Váš klid v duši, váš klidný spánek, vaše cenově dostupné jídlo je snem každého, v jehož zemi se válčí. Člověk by si proto měl vážit všeho, co má. Nikdo přeci neví, co s ním bude zítra. Tak to byl Jackie Chan, který takhle zaskočil novináře. No a my si teď doděláme ten duchovní svět. Řekli jsme si, že je tedy reálný, i když ho nevidíme a nevěříme tomu. On dává našemu životu smysl a řád. A pokud to nepochopíme, nemůžeme pochopit ani koloběh příčin a následků materializujících se v našem životě. Pokud ho neuznáváme, pak si myslíme, že vše je náhoda a že je třeba o vše bojovat, a to na úkor kohokoliv. Jenže toto jediné je zcela reálnou iluzí, která dnes bohužel ovládla svět politiky a moc médií. Vědci z jisté náboženské skupiny to však obrátili nohama vzhůru. Naši realitu a náš čas prohlásili za iluzi a iluzi hologramového vesmíru za realitu. Zavádějí tak do našeho života zcela záměrně chaos, neboť nám berou jakoukoliv oporu v chápání podstaty a smyslu naší existence. Nic prý vlastně neexistuje, všechno je nekonečným odrazem měnících se hologramů a je tedy zcela zbytečné chtít naši realitu jakkoliv ovlivňovat a o cokoliv se snažit, čemukoliv vzdorovat, cokoliv poznávat či tvořit. Jinými slovy, nejlepší je to zabalit a vzdát se. Ano, naše současné poznání je velmi úzké. To ovšem naší realitu nijak nepopírá. Když švadlenku postavíte na koleje před blížící se a funící parní lokomotivu,
Nejspíš ji přijme jako realitu, i když o této lokomotivě neví vůbec nic. A sotva bude považovat lokomotivu za hologramovou iluzi, která je nehmotná a rozplyne se, takže může klidně zůstat stát a nechat se touto iluzí bez obav projet. Pokud tak přeci jen učiní, na zlomek vteřiny si ještě uvědomí, že ona údajná iluze je až příliš tvrdou realitou a pak se její život stane minulostí. Obávám se, že toto zatmění reality, že toto zaměnění reality s iluzí je největším filozofickým trumfem ideologů Deep State. A protože už ho dali na stůl, je zjevné, že vidí, že jejich konec už je velmi blízko. A věří, že právě to jim pomůže nás všechny osedlat a konečně si podrobit. No a jejich představa o ovládání možná vypadá různě. A například taky tak, jak teď uvidíme v tom videu a po něm si dáme zase nějaký telefonát. Tak, tady vidíme, co vymysleli za hologram. Ještě vypni tu muziku. No, vypnu ten muziku. Počkej, tohle to ne. Tam mám ten Biden s Putinem. Ale, no jo, vidíš to, já myslel, že to tohle vypni, být, tohle vypni. Já myslel, že má být to. Tohle se dostaneme do pap. Mně to tak přišlo, když jsme zbavili o těch hologramech, tak jsem to tam automaticky šouknul. To se dostaneme na to. Jasně, takže jedeme dál. Tak. A jdenem na chyba. Ano. Putin ovládá svého pejska a hladí ho. Biden, ale taky ovládá svého pejska. Tam je přes to pejska ukutý zelňačka a taky je spokojený. No vidíte, oni ty představy o tom ovládání jsou opravdu různé. Ano. No, no, tak jo. Dobrý, tak můžeš pokračovat. No a už nás čeká jenom pátá řeč Saint-Germaina, zredukovaná. A jestli někdo nevolá, tak si do toho rovnou dáme. Zatím tu nikoho nemám, ale teď je čas samozřejmě na to, pokud chcete zavolat, tak byste měli v tom této chvíli, pokud čekáte na vhodný čas, tak teď je to ten správný. Já to schválně tady takhle okecávám, protože to vysílání má jisté zpoždění, že... Tak no ale to aby... už věděli, když jsme... Ano. Než jste promítali to video. Ano, ano, ano. Dobře, tak v pořádku, takže nikdo nevolá, já tam můžu pustit hudbu, můžu tam pustit fialový pozadí, a fialový pozadí asi vždycky vzpomenu na fialu. Tak to není, ten ho bude mít fialový, ale to je ještě nějaký čas. Jeho pozadí. Takže... Počkej. Víte? Už jsem si myslel, že někdo volá, nějak to tady cvrdlíká. Ale to, člověče. A ona to je jenom nějaká zpráva asi. Že jak víte, tak my ty řeči vždycky máme, nebo my koncipovat, my to jenom čteme. Jsou koncipovány tak, že na začátku je krátké vzdání, na konci krátké poděkování nebo žehnání a mezi tím je ta vlastní řeč. Znovu podotýkám, že je to redukováno, dát hodně práce, ale myslím si, že přesto to bude výživné. Jo. A hudba bude Om. Ano. Ne. Ne? Tak jo, tady na začátku, ano, říkáš to dobře, tady na začátku dáme ten Om a dáme to fialový pozadí, aby to furt nebylo stejný. No. Já s tím mám trochu problém, protože když tam mám to fialový pozadí, tak mi tam nejde pustit ten Om, ale nevadí. Oldo, tak to nech rovnou. Pustím tam tohleto, ano. Tak, tam pustím tohle. Takže vzývání. Ty mocná vše pronikající léčivá přítomnosti. Vždycky je to s velkým písmenem, což vy nevidíte, neboť se tím oslovuje Bůh. Sestup a dovrš své dílo. Ty mocná nekonečná inteligence. Daruj nám důvěru a sílu
a naplň rozum a tělo každého z nás zářivou esencí tvojí láskou. Vlévej do nás své záření a nařiď své dokonalosti, aby v nás tvořila a zesilovala se až do úplného mistrovství. Zase to mistrovství je s velkým, no. Prostě všechno, co je vázáno na Boha, je vždycky s velkým písmenem. Vystup a zhasni to vnější lidské já, tím je míněno ego, a ujmi se vlády teď a navždy. A začíná vlastní řeč. Přináším vám pozdravy od velikého zástupu mistrů, který neustále vyzařuje paprsky života a inteligenci tvoření k vašemu použití. Přijměte tuto boží esenci života, chcete-li Ducha Svatého. A máme tu první mantru. Já jsem ta čirá elektronová esence, která plní mou mysl a tělo a vše nedokonalé vracím vesmíru k dalšímu využití. Já ještě jenom připomínám, co už jsme říkali minule, že ten pojem elektron nemůžete brát ryze elektrikářsky jako čistokrevný fyzik, ale je to něco, co samozřejmě má fyzikální, ale také duchovní obsah, čili berte to jako něco, co je více úrovňové nebo více dimenzionální. Berte to třeba jako molekuly v duchu, v dechu toho božího Ducha Svatého. Prostě ten elektron nemůžete brát doslovně. Bůh v tobě je navždy mistrem všech poměrů. Jestliže toto víš a konáš cokoliv v kladném dynamickém postoji a v souladu s jeho zákony, myšleno Boha, pak se věc podaří. Říkej často na posílení přítomnosti, myšleno Boží, v tobě a na upevnění důvěry. Já jsem vždy ta vítězná boží přítomnost toho mocného já jsem. Tohle je trochu těžší pochopit, ale vy na to přijdete. Pociťte, jak mocný proud elektronové esence naplňuje vaši mysl a tělo a v zápětí zruší všechno rušivé dění a propůjčí vám vědomí mistrovství a vítězství. Uvědomte si léčivé záření, které naplňuje tento váš domov. Velkou potřebou dneška je léčení jednotlivých lidí i celých národů. Taky už jsme o tom před časem mluvili. Jednotlivci bude pomoženo přílivem elektronové energie do jeho mysli a těla, avšak národům nebo skupinám bytostí taktéž, ovšem pokud se tomu alespoň pootevřou. Musíme poznat, že činná přítomnost Boha je všemocná a všude přítomná, že není v koutku, že není koutku, který by byl bez jeho tvořící přítomnosti. Kdo ji požádá a užívá tedy to elektronové pásmo, kolem toho bude vytvořen nepřekonatelný ochranný val. Tato všude přítomná síla, moudrost a inteligence, tato přirozená činnost životních proudů božích, ohmatává vše, podobně jako světlomet, proto tyto čiré kosmické energie soustředěně vnímejte a přijímejte. Může se však stát, že narazí na stavy, které jsou příliš hutné, než aby jimi mohly proniknout. Například zatvrdlé negativity, přebujelé ego a podobně. Proto si opakovaně připomínejte. Já jsem boží přítomnost, ta všude přítomná, vševědoucí a zázraky konající přítomnost boží, která nezná žádných překážek ani omezení, nikdy se nemýlí a
neselže, nevyčerpá a neunaví. To je velice silná věta. Jste vystaveni mocným léčivým proudům. Jsou silou boží v činnosti. Kdo si jejich činnost uvědomí, toho uschopní používat je. Tyto léčící proudy však mohou být vneseny jako inteligentní plamen i do poměrů v zemi a do úředních míst, aby zvýšily frekvence, tedy úroveň vědomí, což se právě děje a stále mocnějším způsobem. Do každé vědomé a upřímné snahy jednotlivce, jenž by tomu chtěl pomoci, bude proudit vědomí této síly jako nikdy předtím. Existují lidé velké ochoty a dobroty, kteří si však na jistém stupni vývoje uvědomí, že se nenachází v harmonii, že by se měli vzdát jistých potravin, zvyklostí nebo změnit něco uvnitř sebe. Proto nabíjejte svůj domov čirou elektronovou energií, aby přítomnost Boha vzdalovala z domu vše rušivé, nedokonalé a destruktivní. A ona to udělá ve vás, ale i v lidech okolo vás, i ve vašem domově. Jak to učinit? Pomocí ochranného obalu, o tom už jsme mluvili, plamenů, o kterých si povídáme, dneska uděláme výjimku a vynecháme je, no a především láskou, o které už jsme také mluvili. Já jsem to čiré záření lásky, které tohoto člověka nebo tyto lidi obklopí tímto rouchem a obejme je, vždy když přicházejí, jsou zde a když odcházejí. A toto roucho jim dá klid a obšťastní je. A nyní k poznávání pravdy. My nemáme právo komukoliv sebezářivější poznání vnucovat, neboť žáci jen tehdy, když sami hledají, najdou. Když vyzkouší a na sobě použijí, co slyšeli, pak budou nejen znát, tedy mít naučeno, ale budou i vědět, tedy mít ověřeno vlastní zkušeností. Jen prožitím sdělených pravd se naučí sami poznávat skutečnost, jen tak plně přijmou sdělené vědění. Pravdu však nehledejte v astrálním světě. Co tvoří astrální svět? Nechtěné, tedy nepřívětivé, nevlídné, škaredé výtvory, které vznikly za dlouhá staletí lidského působení. Astrální říše je nejnižším stupněm lidské činnosti. Z dotyku s ní nemůže vyvstat nic dobrého. Astrál nevykazuje stop Ježíše Krista. Mnozí však míní, že v astrálním světě jsou také dobré moci. Já vám však říkám, nikdy nebude přicházet dobrá síla z astrálního světa. Každá dobrá síla, která jakoby odtamtud přichází, však přišla odjinud a jen prochází astrálním světem, udělá si v něm vlastní tunel ze světla, aby mohla bez překážek proklouznout. Existuje však obrovský rozdíl mezi astrální říší nebo astrální činností a tím, co někteří nazývají astrální hvězda. Je to rozdíl jako mezi světlem a tmou. Takzvaná astrální hvězda se ve skutečnosti jmenuje hvězda Astrea. Není to žádná říše,
nýbrž je to činnost oné čtvrté sféry. Astrea je nesmírnou kosmickou bytostí, jejímž posláním je strávit či spálit vše temné a disharmonické v astrální říši a také se napojit na jednotlivé bytosti, tedy lidi, jejichž pozornost je astrálem poutána a přitahována. Astrea probudí jejich porozumění a zruší jejich touhu po spojení s touto říší. Děti boží, které opouštějí zemi, nalézají svůj domov v éterické říši. Lidé, kteří ještě dlí ve svém těle, tedy nezemřeli, se ve spánku nacházejí ve stejné říši jako ti, kteří již své tělo opustili. Já jsem boží přítomnost, ono tvořící božství, můžete nechat působit, i když spíte. Musíte jen toto vědomí, ten cíl působení přítomnosti, provést závojem spánku. Pak se duše uschopní být činná mimo tělo s téměř neohraničenou silou. Jde o učení, cestování, ozdravení a tak dále. Proto před usnutím přikažte. Pomocí té mocné síly a inteligence, té já jsem, se vydávám vpřed, zatímco mé tělo spí, a vstupuji do spojení s touto potřebou, tam si nadefinujete, co chcete, abych ji bez zbytku splnil. Toto je mocný prostředek, jak uvést do pohybu tu já jsem přítomnost. Ať velí, či nařizuje cokoliv, zatímco tělo spí, musí se tomu váš svět podřídit. Nic proti ní není nemožné. Vzpomínám si, jak jeden horolezec padal ze skály. Měl už jakési vědomí o této přítomnosti a ve zlomku vteřiny se na ní s obrovskou energií obrátil. V ten okamžik já jsem přítomnost stvořila formu, zachytila tělo a vyzdvihla je zpět do bezpečí. Blížíte-li se k místu, které v sobě skrývá nebezpečí, buďte pozorní a činní a vědomě se chraňte. Můžete tak činit na cestách po vodě, ve vzduchu, po souši, anebo na stezkách v divoké přírodě. A zase tu máme jako příklad několik apelů. Bůh je všemocnou silou, která řídí a ochraňuje tuto loď, proto se pohybuje v oblasti bezpodmínečného bezpečí. Bůh je vševidoucí a vševidoucí. On předvídá a přirozeně zabrání každé srážce. Bůh řídí tento vůz a otevírá mu cestu. Boží zrak pak pospíchá kupředu na celé kilometry a vyjasňuje cestu, vede vás a chrání nás. Potom mohou žáci utrpět nehodu jen ze dvou důvodů. Když dostanou vztek a otevřou tak dveře nedokonalosti, anebo když jsou nepozorní. Já jsem si tohleto s autem vyzkoušel bezpočtukrát, kdy se mi otevírala cesta v nejhorších zácpách neuvěřitelným způsobem, a dokonce i na parkování. A vám se to povede nepochybně také. No a teďko to na chviličku přerušíme, to, tu řeč, abychom si odpočali. A dáme si dvě krátká videa, vizuálně dokládající něco z toho, o čem už jsme také hovořili. Jde o zneužití biblického proroctví, že se v posledních dnech předcházejících příchodů Krista na zemi objeví na nebi zvláštní znamení. Zneužití, které má šílené mečící ovce nahnat zpátky pod kontrolu Vatikánu,
který však, jak už víte, je dneska pod vládou Satana. Možná proroci a cestovatelé v čase opravdu spatřili to, co my uvidíme za chvíli. Avšak tenkrát netušili, co jsou to hologramy, a tak tuto iluzi považovali za realitu. Tohle je fakt hodně zajímavá alternativa. Jenomže, jak už víte, příchod Krista proběhne přesně opačně, v tichosti. Vzpomínáte si, jo? Nikdo nezná dne ani hodiny, kdy se to doopravdy stane. Přijdu jako zloděj v noci. A tak dále, a tak dále. Tak teď si dáme dvě videa, abyste viděli, co už dneska ty hologramy dokážou a jak na to lidi reagujou. Je to tam vidět, co tam je? Jo, je, skoro jo. Pamen, vlastně to tady to... Čekaj, to tam musí... Ježiš, to jsou věci. Moment. Tak, jako ještě to druhé, tuto, ano. Klidně to tam podělá, já k tomu jenom pozdámku, jo. No. Volí to totiž ještě jeden důvod, proč vám to ukazujeme. Ano. Ten Deep State si totiž takhle testuje reakce lidí. Mimochodem, Můžeš. Poslouchejte ty mečící ovce, jo? Ano, přesně, to je jo. Přesně, co oni chtěli slyšet. Takže oni si je testovali, aby doladili ty holografické útoky zlých mimozemšťanů. My už jsme předtím taky několikrát varovali, ale ono, kromě těch holografických, tady budou i skutečné, jo? Na to se připravte, skutečné UFO sestrojené tím reverzním inženýrstvím, které budou ničit města. Já nevím, jestli mě slyšet. Ano, je tě slyšet, neboj se. Jo? Poslední nácvik toho, jak budou vypalovat města, byla ta Havaj. O tom si myslete, co chcete, já nikomu nebudu brát jeho názor. Z mnoha a tisíci důvodů, já se o tom myslím také svoje, ale to teď nebudu otevírat. Prostě oni chtějí vyvolat obrovský chaos, kdy nejprve naženou lidi do područí Vatikánu, protože lidi budou bědovat a hledat záchranu a konečně se obrátí k Bohu, jenomže oni netuší, že ten Vatikán není ovládán Bohem, ale přesně jeho odpůrcem. No a samozřejmě ty mimozemské civilizace, které budou dělat jak fejkové hologramové útoky, tak skutečné, tak budou ten chaos jenom prohlubovat. A cílem je tedy postavit lidi proti těm mimozemským civilizacím, které už tady opravdu jsou a oni to vědí, ale ty přichází z opačného důvodu a čekají na chvíli, kdy budou moci zasáhnout proti tomu odvěkému zlu na zemi. A na co čekají, o tom už jsme mluvili také mnohokrát, to jsme my. My s naším vnitřním tvořením a s naší odvahou postavit se tomuto zlu a hlavně s láskou otevřít a pozvat tyto civilizace k nám. No a ono, jakmile to dokážeme, tak to už pojede potom rychle, protože oni ty UFA, které byly sestrojeny tím reverzním inženýrstvím, velmi rychle vyřídí, takže oni toho zase moc zničit nedokážou. No tak to bylo jenom tak na odlehčení, abychom si odpočali a dorazíme tu řeč, už to nebude tak moc dlouhý. Tak. Mr. Saint-Germain pokračuje. Pamatujte, že v okamžiku, kdy pronesete já jsem Boží přítomnost, tak oslovujete největší síly v celém vesmíru. A my už jsme si také vysvětlili proč. Pak každé nařízení, přání, idea bude splněno všemocným způsobem. Nemůžete použít toto oslovení, aniž byste okamžitě
nevyvolali činnost. Proto ochraňujte nejen své tělo, ale i mysl. Opakujte často. Já jsem ta všudy přítomná, všemocná, ochraňující inteligence, která vládne této mysli a tomuto tělu. Boží přítomnost já jsem je všudy přítomná, všemocná a vykonává práci ve stejném okamžiku, kdy ji oslovíte. Nepodléhá času ani prostoru a uvádí do pohybu všechny vlastnosti božství, jakmile řeknete já jsem. Jen vy sami ji můžete omezovat. Nyní jste dosáhli stupně, kdy můžete docílit okamžitých účinků. Odložíte-li své vnitřní tvoření absolutní vírou ve všemocnou činnost Boha. Říkejte často. Já jsem ta boží přítomnost, která tvoří mistrovský domov. Pociťujte hluboké vědomí té mocné přítomnosti, kterou používáte, když řeknete já jsem. Pak si představte do všech podrobností, co jste chtěli udělat. Můžete tak i uzdravovat i vaše tělo. Já jsem ta boží přítomnost, která nabíjí toto tělo čirou elektronovou esencí nebo silou. Já jsem ta dokonalá činnost každého orgánu a každé buňky mého těla. Udržujete-li tyto věty pevně ve svém vědomí, pak se musí uskutečnit. Buďte si toho vědomi a ono se to stane. Řeknete-li, já jsem to vzkříšení tohoto pozemského těla právě teď, pak jste tento děj nebo proces vyvolali. Jestliže usilujete neomezeným činem o světlo, pak se snažíte dosáhnout toho největšího, co ve světě existujete. Můžete v něm pak zdokonalit cokoliv. Já jsem ta dokonalá inteligentní činnost v tomto těle. Já jsem ta dokonalá činnost v tomto mozku. Já jsem ten dokonalý zrak, dokonalá síla vidění, dívající se těmato očima. Já jsem to dokonalé slyšení těmato ušima. Samozřejmě tohle je návod, který už můžete aplikovat podle svých potřeb nějakým způsobem dál. Já ty mantry tady většinou nechávám právě proto, abyste se naučili si je upravovat a pochopili jejich podstatu. Proveďte toto ošetření rozhodným způsobem a ono neselže. Nyní už máte otěže svého života ve vlastních rukou. Tak je také použijte. Nepřipustíte žádná omezení, žádné podmínky, kromě těch od Boha samotného. Nedbejte, co jiní říkají, nevěřte pochybnostem cizím, ale ani vlastním. Řekněte jen, co chcete stvořit. Často opakujte toto. Já jsem ta jediná přítomnost, která v této věci, kterou si vy určíte, jedná. Já jsem ta jediná přítomnost, která působí v mém světě. Hledáte-li něco, co nemůžete najít, použijte větu. Já jsem ta jediná inteligence, to vševidoucí oko, které toto, co hledáte, nachází. Udržujte v mysli vědomou činnost boží přítomnosti ve vás, toho já jsem. Je to nejmocnější ze všech možných sil. Začnete vnímat lehkost, se kterou mohou být všechny tyto zdánlivé zázraky konány. Chcete-li například osvětlit místnost, prociťte toto.
Já jsem to viditelné světlo této místnosti. Tím působíte ta elektrony nebo proudy elektronů a odsáváte z univerzálního proudu elektřiny, my ji říkáme volná energie, co potřebujete stejně snadno jako pomocí drátů. Není daleko doba, kdy zjistíte, že osvětlit místnost je lehké jako pozvednutí ruky, jako rozsvícení lampy zapnutím vypínače. Dokonalému konání brání jedině vaše vnitřní pochyby, nejistota a nedůvěra. Zbytečně. Ve vás samotných je jiskra z ohniska, které stvořilo vše ve vesmíru. Dejte já jsem plnou důvěru a on odstraní všechny překážky. Jenom taková poznámka, já na doplnění. Víra je jeden ze tří základních pilířů. Druhý je emoce. Emoce nesmírně pozitivní prožit v pocitu excitace štěstí. Ten třetí je mysl. Mysl ve smyslu zaostření laseru přesně na to, co chcete, a udržování co nejdéle, ideální aspoň 5 minut, naprosto nerušeně tu vizi toho, co chcete stvořit. A samozřejmě vděčnost, poděkování a pokud možno, když to tvoříte, tvořte to všemi smysly. Rozpusťte své pochybnosti a máme tu mantru. Já jsem ta boží přítomnost a síla stravující každý z plodů pochyb a nedůvěry mého vnějšího myšlení, pokud ono směřuje proti nepřekonatelné činnosti mého já jsem. No a to je klasický příklad, kdy vaše ego začne skákat a vysílat nesmyslné myšlenky, ale o tom jsme si už také mluvili. Vysvětlovali jsme, jak pracovat s myslí a emocemi, takže v některém z minulých pořadů si to můžete poslechnout. Podržte toto vědění, tím myslí tu mantru, co jsem četl, radostně a pevně ve vědomí a pak se to stane. Odstraňte tak každou překážku, rozpustíte ego, uklidte smetí, rušení a nedůvěry. A nezapomínejte, že vědomí každého jednotlivce šatí formu dle svých vlastních představ. Jste tvůrci neomezených možností. Začněte proto tvořit váš život i sami sebe. No a Pavlíku, dáme si žehnání a tím ta řeč skončí. Tak, žehnání. A to je... Ty moc, to, jo, to om, jestli ti to půjde. Ano, můžu tam dát om, ale potom tam musím dát taky to pozadí om, pokud to jde. Tak, to děláme to takhle. Dobrý, můžeš. Ty mocná nekonečná inteligence, chvála a dík tobě za tvé mocné porozumění a tvoření ve vědomí přítomných za to, že i já jsem to dokonalé porozumění. Já jsem tou zářivou inteligentní činností, kterou přivádím do mysli B i lidí a kunám vše, co žádáš. Já jsem láskyplný mistr světla, který působí v mozku a srdci každého člověka, který uskutečňuje lásku, spravedlnost, mír, soulad a dokonalost v naší vlasti. Tak, tím máme pátou řeč Saint-Germaina za sebou. Ano. A já tady máme ještě chviličku času. No, Dodo, já bych s dovolením vzal telefon. Tak ho vem. Tak, takže máme tu MPka. Ahoj, Martine. Dobrý večer. Právě mi telefonoval mi Vít Rakušan. Zase. Já se z něj picnu. No, povídej, co ti řekl. Ministerstvo vnitra má vysvětlení pro tu událost ohledně toho pletku a malou krásném náměstí.
kdo se do toho sakra teďka vrtá. Ne, dobrý, povídej. Bylo mě slyšet? Bylo, akorát. Ministerstvo, která má vysvětlení pro tu událost blesku vyražení meče svatého Václava. Tak to si rádi poslechneme. No, takže svatý Václav je ve skutečnosti symbolem nikoli v české státnosti, ale spíše germanismu. Oni prostě ví, že je to znamení konce Evropské unie, protože Evropská unie to je čistokrevně německý, germánský produkt a katolický. Takže prostě má to znamenat, že nakonec tady ta verbež skončí. Ano. Je to vysoce, vysoce pozitivní znamení. Ano, takže přesahuje ještě hranice toho, co se týkalo České republiky, a protože Praha je v centru Evropy, tak zcela logicky přichází toto vysvětlení, které jsi říkal, to se mi líbí. Tak to jsem rád. Mm-hmm. No. A pozdravuji prosím tě toho Siegfrieda von Rakous, jo? A jo, to on. Dobrý. On vás teďka slyší, takže já mu to ani nemusím vyřizovat. Jasně. Tak díky moc. Máme tu ještě... Je to úplně jasné, ten blesk, to byla práce slovanských bohů Radegasta, Peruna a podobně. Aha. Ten svatý Václav, to je vyloženě hajzl, který kdysi zničil. Takže dobrou noc, pokračujte v činnosti. Dobrá. Díky moc. Tak jo. Super. A máme tu ještě jeden po Skypeu, volá Lumír. No, Lumíre. Ještě hovím. Zdravím. Ahoj. Slyšíme se. Ahoj. Teď už se je vysílání. Ahoj, Lumíre. Jasně. Takže já bych rád ještě k těm hologramům, jak to vlastně všecko funguje. Vlastně naše vědomí, který je organický, který všecko, co má duši, obsahuje částečku vesmírného vševědomí, čili toho prasvětla, nebo jak to Olda nazývá, tou boží přítomností. A toto vědomí, když na něco zaměříme, na nějakou tu myšlenkovou představu, tak ona se začne holograficky zobrazovat, a čím má ta bytost vyšší osobní frekvenci, tím rychle se to zobrazí do reality. Mm-hmm. Já tě přeruším. Tohle to byl umělě vytvořený hologram Deep State. To jasně, to není k tomu. Já jenom chci vysvětlit, jak vlastně to funguje, to zmotňování, o čem mluvil teďkon před chvílí Olda. Mm-hmm. Takže vlastně naše vědomí, všecko, co má duši, tak naše vědomí, protože je organický, obsahuje částečku té boží přítomnosti. To. Částečku toho vševědomí vesmírného. A to, když se na něco zaměří, tak čím vyšší frekvenci má, tak tím rychleji se ta realita zobrazuje jako prostor. A sled těch jednotlivých holografických zobrazení z jednoho na druhého vytváří iluzi pohybu a plynoucího času. A ve skutečnosti ale vlastně je to jenom vědomí, který si hraje. A na těch nižších úrovních je to vědomí zmanipulovaný právě těma entitama a těma pomatencema všema možnýma, který si přejou tvořit zlo, tak nám podsouvají ty programy to, co by chtěli, aby se stvořilo, ale oni to nedokážou stvořit. Buď z toho důvodu, že nemají duši, anebo z důvodu, že mají osobní frekvence tak nízký, že by to trvalo strašně dlouho, tak nám podsouvají ty jejich programy pomocí sdělovacích prostředků, a lidstvo potom tvoří to, čemu uvěří. Funguje to podobně, jako když máte nahraný film, to jsou ty mentální představy, a rozsvítí se vždycky jenom ten obrázek, na který zamíříte pozornost. Čili když na něj když ho prosvítíte, tak se zobrazí na tom plátně. A ono se to v tomhletom světě promítá holograficky jako kolem nás, jako časoprostor. A ještě bych k tomu rád dodal, že ten astrál, k tomu chci taky něco říct, ten astrál, to jsou vlastně, to je úroveň emocionálních všech vyzářených frekvencí, a my se potřebujeme dostat až za ten astrál, protože ten astrál, to je vlastně takový vězení,
který potřebuje být živený těma energiema toho, té duchovní podstaty. A protože my fungujeme pro ně jako baterka, takže jakmile vlastně pojdeme potom nad ten astrál, čili do pátý a vyšších dimenzí, tak všechno to, co nás ovládá z toho astrálu, to se rozplyne, protože to nebude mít přísun energie. Mm-hmm. Takže ještě jednou, vlastně naše vědomí, na co upneme svoji pozornost a udržíme ji tam dostatečně dlouho, tak proto, jak se říká, jste ve správný čas na správném místě, protože když věříte něčemu, tak se zaměříte na něco a to funguje potom jako navigační zařízení na raketě a to vaše vědomí vás vede do toho místa, kde se zobrazí to, co potřebujete vidět, prožít anebo mít a podobně. Čili my jsme tvůrci, my jsme součástí toho kosmického vševědomí, ale bytosti si to na tuhle tý úrovni neuvědomujou, že jsou vlastně částečky toho božího vševědomí a proto se nechají manipulovat a neuvědomujou si tu svoji obrovskou moc. Proto říkám, tvořme mentálními představami, protože my máme takovou obrovskou moc, že všecko, co si nepřejem, můžeme vymazat z existence pouhou představou. Jasně, no, to, co říkáš, je úplně v pohodě. Já bych z toho vytáhl a potrhnul především ty vysoké vibrace. Proto já pořád mluvím o světle, o lásce a tak dále. V těch vyšších dimenzích, kdy ty vibrace jsou ještě vyšší, se všechno tvoří okamžitě. Ve chvíli, kdy si něco představíte, jak se to stane hned. Ano. My jsme, ne bohužel, ale naštěstí níž, protože to by jsme byli svět plej hrůzy tady. Takže v tomhle tom je naprostá pravda. Ale my už nemáme moc času, Lumíre. Já bych jenom tady ještě... Hele, díky moc, bylo to bezvadný. Ještě si o tom někdy pokecáme, ale je to tak, jo. Je to jinými slovy to tež. Udělal třeba i pořad a bylo by dobrý, ale Žeme. Aby se lidi ptali, abych mohl odpovídat na konkrétní otázky. Uděláme určitě pořad. Já se jenom zeptám, Lumíre, jak pan Oha? Dobrý? No, zraněná. Dobrý není, ale... Došlo trošku. No, to bude dobrý. Tak, super. Dobrý, tak jo. Tak díky moc. Díky, ahoj. Ahoj. Takže přátelé, z toho dnešního pořadu si můžete možná vytvořit takový závěr, že ten svět se nezadržitelně rozděluje se vším, co k němu patří, na dvě neslučitelné kvality, nebo jak bych to formuloval. A my se tak vracíme k tomu, čím jsme začali, to je to zjevení pravdy, velká očista a velké třídění lidstva. A abyste si znovu uvědomili, že ty oba světy se oddělují a zařídili se podle toho, tak si pustíme jenom takový krátký úryvek z pořadu paralelně Ivana Havla a podotýkám, že na YouTube už to je, takže věřím, že nám to zase nescenzurují. A to, počkej, ale já to nevím, o čem teď mluvíš. To je to video talent. Jo, takhle, aha, tam jak, ano jo, tuhle, aha, tak jo, tak já to tam musím takhle šoupnout, počkej, no tady tě musím. Tam je to už z roku tuším 2011 a už tam uvidíte, jak se rozděluje ta naše společnost na lidi duchovně vyspělí a láskyplný a na ty, kteří to devastujou. Tak zkusíme to, jestli to poběží, snad jo. Dá talent. Jedna je z roku 2011. Sledujte pozorně reakci Lucie Bílé a Jaroslávika. Jednoho účastníka stejné soutěže o téměř 10 let později. No, bylo by to možná, jo, já tě slyším. Ale nemáme čas, já koukám na hodiny, kvůli tomu, víš. Ano, bylo by to možná trochu, ne, by bylo vidět, bude, že... Za 10 let ten propad devastační je ještě daleko horší, jo. Takže on tam vlastně ukazuje, že to rozdělování společnosti progresivně pokračuje. Vy jste viděli, jak to tu Lucii Bílou úplně bolí a uráží to, co tam vidí. No ale to je právě to rozdělení. A vy si samozřejmě sami rozhodnete, do které skupiny se zařadíte svým vnitřním tvořením. Ano. A já už všechno ostatní nechám bejt. To pojednání o druhém plameni, to si necháme na příště, to se nic neděje a můžeme to, Pavlíku, asi ukončit. Ano, přes čáru. Dobře, tak já musím ještě udělat dvě věci.
musím jednak uvést kalendárium, které bude za chvíli pokračovat, nebo který bude pokračovat ve vysílání na svobodném vysílači, kalendárium hudební pořad. A jednak bych ještě možná měl ukázat moment, pak to máme tady. Tak to ne. Tak nějaká chyba nastala tady. Pozvat vás na sobotní setkání Zeitgeist. Ano, Zeitgeist, který bude, vždycky pak to tady máme, v restauraci Spojka Karlín v Praze od 13 hodin. Bude to celosvětové globální setkání Zeitgeist. Jo, tady to takhle mám. Já vám to ještě takhle ukážu, abyste viděli, o co jde. Přijďte se kouknout, já si myslím, že to je, to hnutí Zeitgeist už tady jede drahnou dobu a myslím si, že to je dost dobré, abyste o tom něco věděli. Takže Spojka Karlín, to je restaurace Spojka Karlín a v sobotu 26. od 13 hodin Pernerova 35, myslím, že to je ulice Pernerova 35. To jsem měl říci ještě. A chci to říci, protože celkem s tím souhlasím, to, co tam s hnutím CGI, co se tam děje. Tak, super. A to je všechno. Děkuju moc, Oldo, za vysílání a za 14 dní se zase určitě uvidíme. Přátelé, připijím na vysoké vibrace a budu se těšit příště. S úsměvem, radostí a láskou. Ahoj, ahoj. Super, ahoj. Za 14 dní. Mějte se krásně. A zítra ještě jsem říkal s Petrem Poláčkem, bude pořád, a možná já bych to měl uvést, abyste o to taky nepřišli. To je takový vždycky, je to druhý pořad s tím teprv. A je to velice, velice zajímavý, ale velice komplikovaný pro mě. Takže, moment, já to hned najdu. Petr Poláček, rozdělování jako nástroj čeho? Nástroj, rozdělování jako nástroj, uplatňování konceptuální moci. To bude zítra téma od 17 hodin. Rozdělování jako nástroj, uplatňování konceptuální moci. Takže zajímavý. Náročný, ale zajímavý. Mějte se krásně, hezký večer. Posloucháte Svobodný vysílač CS Studio Plzeň.